Proč tak často připomíná jízda po českých silnicích stezku odvahy? Proč už 30 let čekáme na dálnici D3? A proč vlaky už dávno nejezdí po vysokorychlostních tratích? I na to se budeme ve čtvrtek ptát zástupců politických stran během 7. předvolební roadshow DVTV. Vedle dopravních témat probereme v Plzni i jadernou energetiku. A s kým? Naše pozvání přijal ministr Karel Havlíček z Hnutí ANO, Josef Bernard za Piráty a STAN, Marian Jurečka za Koalici Spolu, Pavel Hojda z KSČM, Milan Urban z ČSSD a David Socher za Přísahu. Vstupenky na akci stále ještě můžete pořídit v linku pod videem nebo na goout.net. DVTV Roadshow začíná ve 20 hodin v kulturním centru Papírna. Moc se na vás s Michálem Rosypalem těšíme. Tak na viděnou ve čtvrtek v Plzni.